Bálu, a tím to šlape. Lidi, ahoj. Ahoj lidi, tady vám se právě. Zdravím vás z nemocnice. Chci vám jenom říct, abyste si dnešní večer užili. Luďkovi přeju krásný narozeniny. A kumbálu, a tím to šlape. Lidi, ahoj. Moc tady chtěl být, moc tady bych chtěl být ten kluk, ale nicméně dáme to i bez něj, ale jste skvělí. My jsme si trošku mysleli, že nějaký lidi nepřijdou, nebo že to zapali, když nebudou mít Láďou, ale vy jste nás tam nenechali. Takže náš kmotr, Míra Kuželka, jinak přátelé, tenhle ten chlap, to je takovej mostecký hudební guru, provozuje Radio Ponta Records, do toho má nahrávací studio, a řekl, kluci, když mě tam necháte pokřtít, tak vám udělám cenu. Takže nám udělal cenu a vyhrál konkurs na toho kmotra. Tak Míro, co tam máš? Děkuju. Jsem rád, že jsem vám mohl udělat cenu, protože díky ní můžu za dva dny odjet na dovolenou. A Florida. Musím říct jednu důležitou věc. Kapela Kumbál je pro mě taková jako taková jiskřička v tom regionálním hudebním biznesu a musím říct, že každý z nás má svůj zavřený kumbál, do kterého občas koukne a když se tam sedne někde poblíž, tak se cítí maximálně svobodný. A já když jsem poslouchal tuhletu novou desku, která teďko přichází na svět, tak mi připomněla věci, které jsem si já sám třeba několikrát odepíral. Což my, trampové, odepíráme si často, jako jo. Ale na druhou stranu závidíme těm bigbeatákům, že oni to můžou říkat otevřeně a zpívat. Třeba první kapela, která tady byla, tak ta mě fascinovala tím, že hned první písnička byla Jsem ožralý, dali vám najevo, jak jsou na tom a vy už to jenom odkejváte a je vám jasno. Ale já tyhle tý desce přeju, aby si našla svoje posluchače, a nejenom posluchače, ale aby si našla svoje příznivce, aby tenhle sál jednoho dne byl malej, protože kumbál nebude kumbál a bude ratejna. Takže, milej kumbále, končíte s malejma metrama čtverečnýma a teď se stáváte ratejnou. A Ludvo, pokřti to. Ačkoliv já jsem kořelkář, tak já tohleto pivo vypiju. A to normálně nedělá teda. Musím říct, že normálně to nedělá. Tak vrhni, Míro, vrhni. Musím desku. A tohleto CDčko, pořtěný. My vám tu desku dohrajeme až do konce.